Vážení a milí diváci, následující kousek, který zhlédnete, si vede na mušku současné mezilidské vztahy. Na pozadí rustikální komedie, která nastavuje nekompromisně zrcadlo současnému stavu společnosti, se vám představí přední herci naší televize Studánka Alena Alík Kučerová v roli nekompromisního policajta, Jedina Čížová jako ukecaná Tetka Kuliková z Vesnice a v neposlední řadě Petr Hubálek, co by staričký soused ukecané Tetky. Přeji hezkou podívanou. Dobré ráno, stále zdraví, já jsem Tetka z Vesnice. Pusa se mi nezastaví, zvědělá se velice. Přede mnou se každý třese, kdo mě vidí, vzdychne ach. Jsem policajt, bojíte se mě, jde aspoň trochu strach. Ticho, já tady udělám pořádek, kdo mě neposlechne, toho vsadím do vězení. Se zákonem není žádná legrace. Co se ti přihodil, policajte, že tak vyvádíš? Ale každému jsem pro legraci, i ty harangy se mě posmívají. A ti drž pusu, ty netko zvědavá. Nesrkej nos do ouřední záležitostí. No, hele, nech můj nos mě na pokoji a podívej se na svůj. Asi se za tebe stydí, že se tak červená. Nebo je to o kořaličky? Nedužalovat panu starostovi, že se směšňuješ nos ouřednýho zvuky. No, tak jen si jdi žalovat na schudou ženskou. Starosta tě jistě pochválí. Takže jdu a hned. Policajt se urazil a teď si bude stěžovat starostovi, že jo? A taky mu řeknu, že jsem dneska tvoje husy. Pasli mě ho šitě. Jo, slyší ho sousedé, ještě bude pomalovat moje husy. Pořádá se hned moji skrytku. To uvěřím! Tak si je běž poslednou. Co tak umím mluvit? Moje husy, aby neuměli. Jestli je poslednou. Takže jdu a hned. Nemáme zrovna nejchytřejšího policajta. Vždycky naletí. Puste mě! Mezi husy, aby se trochu poštěbetali. No, jen aby nám ho neuštípali. Pro pána krále, dokud by si chodil stěžovat starostovi.